Ahoj všem, právě sledujete pořad RIP na slušném kanále a v tomhle díle se budeme věnovat jedné rockové a metalové legendě. Konkrétně to bude William Randall Randy Rhoads. Ačkoliv tenhle kluk neměl úplně dlouhou kariéru, tak byla hodně závratná a hodně dobrá, takže pojďme se na něj podívat. Randy Rhoads se narodil v Kalifornii roku 1956 a od 6 letech hrál na kytaru a dá se říct, že jí do smrti nedal z ruky. V 16 letech potom stál u zrodu kapely Quiet Riot, o který jsme tady taky už párkrát mluvili. No a z Quiet Riot se právě z Randyho stala hvězda, dokonce tak velká, že v roce 1979 ho k sobě zanařil management Ozzyho Osbourna, který v té době začínal svoji post-sabatovskou éru a vydal se na soulovou dráhu. A Randy v tom všem sehrál nemalou roli. A my se o tom můžeme přesvědčit právě v následujícím klipu nebo živáku písnice I Don't Know z alba Blizzard of Oz, který bylo první Randyho a Ozzyho společný. Randy se stal jedním z nejuznávanějších kytaristů své doby. Dost k tomu přispělo i to, že měl u Ozzyho poměrně volnou ruku. Taky k tomu přispělo to, že Randyho vlastně z toho velkého tria sex, drogy a rock'n'roll zajímal vlastně jenom ten rock'n'roll. Ještě zpátky k tomu albu Blizzard of Oz, k tomu nahrávání se váže taková docela jako zábavná historka. No, to by mě zajímalo. Oni seděli ve studiu a najednou tam přišla taková milá stařenka, sedla si vedle Ozzyho a povídá mu: prosím vás, nevíte, kde je tady ten Ozzy? Já jsem Randyho maminka a chtěla bych jenom zjistit, jaký ten pán je, protože o něm pořád mluví, tak nechci, aby se Randy chytnul nějaký špatný party. Takže asi takovýhle to jako bylo s Randym, no. No a dokonce to bylo i v reálu takový, že když Ozzy někde pařil a dělal ty průsery, tak Randy se fakt choval tak, jak by chtěla jeho maminka, aby se choval. Takže on pěkně seděl na tom pokoji a hrál si na tu kytaru. Dokonce i během turné si hledal učitele klasický kytary, aby se mohl neustále dál a dál zlepšovat. No ale každý rocker má své slabosti a Randyho slabost byly auta, takže za první peníze, který se s Ozzym vydělal, tak si koupil Ferrari. Kromě aut to taky byly cigára. Říkalo se o Randym, že on nikdy to cigáro nedal z pusy. Dokonce Ozzy řekl, že Randy by mohl vyhrát zlatou medaili na olympiádě rakoviny plic. Po úspěšný desce Blizzard of Oz natočil Ozzy s Randym ještě jednu desku Diary of a Madman, ke který Randy řekl, že to nebylo úplně to, co od toho čekal. A to bylo z důvodu? Protože Randy si myslel, že bude s Ozzym trošku ta spolupráce vypadat jinak. On totiž Ozzy byl dost často impulzivní, roztěkaný, nepřístupný, možná i někdy si je to, jo, ale dál. A Randy si to představoval tak, že pokaždý přijdou do studia, udělají zkoušku, dvě, tři nový věci a bude hotovo. Jenže místo tohoto systému byla prostě Ozzyho nahodilost a strašný chaos. No, Ozzy je prostě magor, ale každopádně Randy s ním vydržel a vydali se na další turné, který se bohužel stalo Randymu osudným. No, tak pojďme si dát Suicide Solution. V březnu 1982 přijela kapela Randy, Ozzy a tak dále, přijeli do státu Florida, kde měli koncertovat. A asi po 10 hodinách jízdy turbasem se zastavili u takového malého letišťátka, protože se jim rozbila klimatizace. Jenže. On Ozzy v té době zrovna vyspával bůh ví co z předchozí noci. A ostatní se prostě rozhodli, že si budou protáhnout nohy. Mimochodem, v tuhle tu noc právě asi Ozzy měl co vyspávat, protože ono z něj potom vypadlo, že se vlastně s Randym trochu pohádal, protože Randy byl přísně vychovaný luterán a Ozzyho životní styl se jako moc neslušoval s tou jeho výchovou, takže Randy mu řekl, že jako jestli takhle bude pokračovat, tak jako jednoho dne ho to prostě zabije, toho Ozzyho. Ale dopadlo to všechno trošku jinak. 19. březen 1982 se Randyho stal tím posledním osudným dnem. Jsme na slušném kanále a bavíme se tady o Randy Rhoadsovi a už jsme si říkali, že při jedné kapelní zastávce na Floridě na takovém malém letišti... Bylo to v březnu roku 82, mimochodem. Přesně tak. Se kapela zastavila, protože se jim porouchala klimatizace. No a řidič turbosu byl bývalý pilot. Tak se rozhodl, že si vypučí bez dovolení letadlo a proletí se. Už takhle to zní jako dost blbej nápad. Dobrý námět na blbej film. No, každopádně při druhém kole tam byl i Randy a to už se rozhodli, že by mohli trošku postrašit i posádku autobusu, takže začali nalítávat na autobus. Já to jenom trošku doplním, to v první kolo vlastně bylo, že proletěl se s tourmanagerem a ještě s klávesákem. A to klaplo?
Přesně tak, nic se nestalo, bylo to v pohodě. Ve druhém už vzal Randyho a maskérku, kterou si měli na turné, a rozhodli se, že budou trošku nalítávat na autobus. Takže letadlo udělalo nízký průlet, pak druhý, ale při tom třetím už křídlem škrtlo o střechu turbasu. Randy s tou maskérkou dali hlavičku čelnímu sklu toho letadla, který následně neovladatelný spadlo na nějakou garáž tam poblíž, začal hořet a všichni bohužel skončili na škvarek. Jako další vzpomínku na Randyho si teď dáme jednu písničku, kterou s Ozim napsali pro album Blizzard of Oz, a ta se bude jmenovat Goodbye to Romance, přesně tak. Jenže... Po Randyho smrti jí s Ozim hrál Brad Gillis, takže pro srovnání. Tady to máte. Slušný kanál a Randy Rhoads. Jenom aby jsme doplnili to, co si asi většina lidí už tak myslela z toho našeho povídání. Tak pojď, Milane. Tak v těle toho řidiče po toxikologii samozřejmě našli jako trošku kokainu, protože, jak sám Ozzy řekl, on si celou noc frčel nejenom za volantem, no. Ale v těle Randyho, jak už jsme říkali, předtím našli jenom nikotin, takže to taky trošku o něčem svědčí. Slušňáček. No, nicméně i tohle je součást legendy jednoho z nejtalentovanějších kytaristů Randyho Rhoadse, který nás bohužel opustil v 25. No tak Bůh ví, čeho bychom se ještě dočkali. Doufám, že tam nahoře s Lemmym skládají něco pořádného. Určitě, ale možná se ještě něčeho dočkáme, protože nedávno label Epic Records řekl, že má ještě nějaký nevydaný nahrávky, nějaký studiovky Randyho, takže možná, že ještě něco bude. Tak jsem s tím. My si teď každopádně na rozloučenou dáme a nemůžeme si dát nic jiného než právě Crazy Train. Máme tady soutěž. Milane, polož otázku. Takže, tentokrát otázka zní, jak se jmenovala maminka Randyho Rhoadse. Soutěžíme o tohleto fajnový čtení, nejenom rock, ale i pop. A taky? A taky o tohleto skvělý tričko, který vám určitě bude. No ale pošlete nám každopádně e-mail na tenhle ten e-mail a dopředně to napište RIP a bude to dobrý.